Dobrý podvečer, vážení přátelé. Ze studia Beta se vám hlásí Vladimír Kapal a nemám dobré zprávy, jak jistě víte. Dnes došlo k bombovým útokům v samém sídle Evropské unie v Bruselu. Jak na letišti, tak na stanici metra poblíž právě hlavních budov Evropské unie. Zemřelo 34 nevinných lidí, více jak 200 jich je zraněných a mnozí z těch zraněných jsou ve velmi vážném stavu. Tento čin se nedá nazvat teroristickým. To je, vážení přátelé, válka. To je opravdová válka. Dokonce to prohlásil už jeden francouzský politik. A já si tak vzpomínám na slova pana prezidenta Zemana, který o tom, že je válka, třetí světová válka, že už vypukla, hovořil téměř před 2 lety. A to válka s islámem. Ne ta, co ji známe z té druhé, nebo první, nebo z Vietnamu, nebo z Koreje, nebo z Malvín, ale válka utajovaná. Válka teroristická. A za vším jsou islámisté. Evropa si je sem zve a dělá chybu. A my máme u nás vyhlášen ministrem vnitra Chovancem první stupeň ohrožení. Je to nejslabší stupeň, pravda. Nicméně i tak ministr vnitra Chovanec prohlásil, že by rád viděl na ulicích, na nádražích, na letišti ozbrojené vojáky. A dnes napsal jeden vojenský expert, že se dají čekat podobné útoky i u nás. A já z tohoto místa apeluju na všechny opoziční mimoparlamentní strany, na všechna hnutí, na všechny aktivisty, na všechny řečníky. Pro Boha, zapomeňte na své žabomyší války. Zapomeňte na desítky demonstrací. Je potřeba udělat jednu jedinou velikou demonstraci a opakovaně. Tak, aby byl Václavák plný. Aby tato vláda, stejně jako všechny vlády Evropské unie, padly. Protože Evropa musí povstat, pokud se chce zachránit, pokud chce přežít, pak musí povstat a musí být vyházeni všichni politici, kteří sem ty šmejdy zvou a kteří jim dávají daleko větší práva než vlastním lidem. Je potřeba padnout všechny vlády, které jsou poplatné orgánu a nástroji nového světového řádu Evropské unii. Je potřeba zrušit tento moloch a nastolit opět normální stav v Evropě. Je potřeba, abychom aspoň tady u nás, pokud by se nám podařilo schodit tuto vládu vlastizrádců, abychom zavřeli, neprodyšně zavřeli hranice a všechny Araby a Černochy, kteří tady jsou, vypověděli, vyvezli za hranice a vykopali je ven. Protože pokud to neuděláme, tak začneme umírat i my. Začnou i tady u nás umírat nevinní a naprosto bezbraní lidé. Tak jako dnes v Bruselu. Tak jako se to dalo čekat, už dříve to bylo ve Francii. A dá se to čekat i jinde. A podle toho experta i u nás. Nic jiného totiž Evropě nezbývá. A ti naši aktivisté, politické strany a všechny opoziční strany,
které se snaží o změnu systému, tak si hrají na vlastním písečku. Namísto toho, aby potlačili svá ega, aby zapomněli na své projevy, aby se spojili, udělali jednu manifestaci a my všichni tam přišli a chtěli jediné. Pád této vlády, urychlené, ale opravdu urychlené jmenování prezidentem Zemanem slušné vlády, která bude pracovat pro národ, pro stát a pro lid, a potom volby, které by měly naprosto vyměnit tuhle zrádnou garnituru. A jedině tak, když bude plný Václavák a opakovaně, jedině tak se můžeme ubránit. Protože pokud budeme sedět, jako sedíme, stejně jako seděli lidé v Bruselu, tak budeme umírat. A nebude to dlouho trvat. Všechno toto, co se tam stalo v tom Bruselu, co se stalo předtím v Paříži, co se stalo předtím v redakci Charlie Hebdo, toto je válka a jsem rád, že už to politici začínají pojmenovávat tak, jak to kdysi udělal náš prezident Zeman a samozřejmě od sluníčkářů a podobných idiotů, vítačů těch vojáků Islámského státu, tak byl cílem úsměšků a výsměchu. Měl jako většinou pravdu. Protože to, co se stalo dneska v Bruselu, tak to je jen začátek, vážení přátelé. Oni totiž chtějí ovládnout Evropu. To je cíl, to je účel toho, proč Evropská unie vlastně vznikla. A tento moloch musí být zničen, jinak bude zničena Evropa. Já jsem si připravil na dnešek, a ještě se k tomu dostaneme, takové toto memorandum, které připravilo pod diktátem NVO církev a politici. A můžu vám říct, že přesně to, co se tam psalo, se naplňuje. Ještě se k tomu dostaneme. Mám tady i dopis statečných biskupů, včetně patriarchy Byzantské řecko-katolické církve, prezidentu Vladimíru Putinovi a návrh na vystoupení z Rady Evropy. Protože ač Ruská federace není členem Evropské unie, tak je součástí tzv. Rady Evropy. Stejně jako my. A uvidíte proč. A já bych teď jenom chtěl zdůraznit, že 26. v sobotu ve 14:00 odpoledne je na Václaváku u koně je jedna z několika demonstrací, tentokrát tato demonstrace je pořádána Národní demokracií Adama Bartoše. A teď vám přečtu seznam těch demonstrací, které mám k dispozici. Takže kromě Adama Bartoše a dalších, kteří tam budou, bude jich tam víc, tak se bude konat demonstrace a pochod za Českou republiku. Pořádá to Sdružení za naši kulturu a bezpečnou zem. A bude to také ve 14 hodin dole na Václavském náměstí u Hybernské ulice. Dále to potom bude 31. března demonstrace proti Merkelové při jejím příjezdu do České republiky. A tuto demonstraci podporuje prezident Zeman, který nemá rád islám. My také ne. 16. dubna bude další demonstrace, tentokrát to nebude o imigrantech, ale bude proti soudní, exekutorské a policejní mafii. Pořádá to opět za naši kulturu a bezpečnou zem a národní obroda.
bude to 16. dubna ve 14 hodin na Vítkově a na náměstí Jana Zajíce. 23. dubna bude demonstrace s názvem Národe, povstaň, a ta bude proti imigraci, vlastizrádné vládě a islamizaci České republiky. Pořádá Tomáš Topol a bude to na Palackého náměstí v Praze. Samozřejmě, že na 23. dubna na této manifestaci bude i Svobodné rádio a budeme z toho dělat přímý přenos. Protože já vyzývám k tomu už velkou dobu, nebo dlouhou dobu, aby národ povstal. Teď k tomu připojuji ještě Evropo, povstaň, jinak zahyneš. 24. dubna bude vlastenecký pochod na Říp po koncertě Hortelu a tam bude i diskuze. Bude to právě po druhé hodině na Uhoru, hoře Říp. Tam nebudem. 1. května bude prvomájový průvod proti islamizaci. A bude to v Praze na Letné, tam, kde je toč na tramvají. 7. května je v Německu v Berlíně na Washington placu demonstrace a věřím, že tam bude velká demonstrace, která má název Merkel muss weg, wir schaffen es zwei Großdemo. To znamená, to je pořádá to skupina Wir für Berlin a Wir für Deutschland. To znamená, Merkelová musí pryč a my bráníme velkou demokracii. A pořádá to my pro Berlín a my pro Německo. Bude to 7. května v 15-19 hodin, jak jsem říkal, na Washington placu v Berlíně. 14. května bude velká demonstrace k 7. výročí narození císaře Karla IV. Má název Den vlastenectví. Pořádá SPD a přímá demokracie Tomia Okamura a my budeme opět z této demonstrace přenášet přímý přenos. Takže my budeme dělat tyto demonstrace v přímém přenosu, protože víc jich nezvládneme. A já se domnívám, vážení posluchači, že by konečně budu mluvit s těmi politiky a s těmi aktivisty, tak budu apelovat na ně, aby se přestali dohadovat, aby se spojili, protože aspoň podle ohlasů, které dostávám, nebo my dostáváme do Svobodného rádia, tak lidé by chtěli velkou demonstraci. Ale musela by být jedna a opravdu velká. Jinak to nemá smysl. A jestli se opravdu, ale opravdu nepodaří schodit tuto vládu, tak budeme dopadat za čas jako v Bruselu nebo v Paříži. A já se domnívám, že to je opravdu nepěkná budoucnost, kterou nám tato vláda chystá. Je potřeba, aspoň já to tak vidím, všechny imigranty, které tady máme a máme jich tady, aniž by to kdokoliv věděl poměrně dost, a tutlá se to, například je popsán a natočen na video, na telefon, jak na pražském hlavním nádraží byla znásilněna arabákem dívka. Mainstream o tom neřekl ani slovo. Podle toho videa to byl Arab. A je potřeba tyto nelidi odsud dostat pryč. Je potřeba zavřít hranice. Je potřeba ozbrojit domobranu, přijmout urychleně zákon a ozbrojit domobranu, aby aspoň domobrana, když nemáme armádu na nic, nebo máme armádu na baterky, tak aby ta domobrana bránila naše občany, jejich životy,
jejich majetky, pokud bychom povolili a dovolili těm slimejšům nalézt sem, tak, jako to dělají ty jejich zvířecí kolegové, ti malí, jak likvidují zahrádky. Přesně tak oni chtějí zlikvidovat Evropu. A znova opakuji to, co řekl jeden politik dnes, že toto je válka. Takže, vážení posluchači, pojďme 26. tuto sobotu na Václavák podpořit účastí na demonstraci, abychom se bránili této invazi. Protože to, co sem jezdí, to nejsou žádné oběti války. Teď se podívejte na ty stovky a tisíce videí, které běhají po internetu. Všechno to jsou vojáci. Vojáci, kteří sem přišli plnit bojový úkol a ten úkol začínají plnit. Na tom bruselském letišti se před tím výbuchem, o něj tam bylo víc, ozývala střelba ze samopalu a arabské výkřiky. A pak se tam našel Kalašnikov. Je to naprosto zřejmé. Já už jsem tady před 2 měsíci tvrdil, že pro ty slimejše, pro ty islámské bojovníky, který se sem nacpali do Evropy, a je jich tady podle Al Jazeera už 450 tisíc, takže pro ně nebude problém si zajistit zbraně. Však už se několik lodí plných zbraní zachytilo a kolik se jich nezachytilo na té děravé řecké hranici. A právě tady se to ukázalo. Pro ně není problém si zajistit a sehnat zbraně. A my jsme tady výnosem nebo návrhem zákona ministra vnitra jsme tady odzbrojováni. A proto by měl být tento zákon zrušen a vůbec by neměl být přijat. Mám na mysli zákon, kterým bude policie moct bez soudního příkazu vtrhnout do domu, do bytu a sebrat legálně vlastníkům legálně držených zbraní tyto zbraně, pokud jakýsi proradný mafiánský doktor napíše potvrzení, aniž by toho člověka nemusel vidět, že je neschopný nosit zbraní. Je to snaha poslouchat příkazy NVO, protože nejdřív se přece musí ten stát, ten národ odzbrojit, aby se nemohl bránit a pak se teprve obsadí. A to přesně se tady v Evropě děje. Takže je to opravdu, já říkám, je za 11:15. A mrzí mě, moc mě mrzí, vážení přátelé, že se dělá tolik demonstrací a na každý je pár lidí. Já volám znova a opakovaně, zapomeňte, páni, aktivisté, politici, na různé názorové rozmíšky, rozdíly a tahněte za jeden provaz. Protože pokud nepotahneme za jeden provaz, dopadneme jako oni Svatopulkovi Pruty. Když nepůjdeme pohromadě, tak nás zlomí. Tak nás pozavírají, tak nás umlčí a zlikvidují potom nejen stát, ale i Evropu. Tak a vážení posluchači, právě protože se stalo dnes to, co se stalo, a lze podle komentářů i podle odborníka, které to před vysíláním jsem to četl, to jeho vyjádření, že se to dá čekat i v České republice, teroristické útoky, tak z toho důvodu necháme, nebo se dohodneme na tom, že můžeme od začátku tohoto pořadu volat na telefonní číslo ke mně do studia,
To telefonní číslo je 731 720 756 a můžeme si popovídat o tom, co se stalo dnes, co bychom měli dělat společně a měli bychom se dohodnout společně na nějakém postupu. Já osobně na sobotu na demonstraci jdu, budeme z toho pořizovat, říkám, přímý přenos, ale zároveň naší účastí podpoříme tu demonstraci. Tak a teď bych rád přečetl tady jeden dopis, který je určen prezidentu a vládě Ruské federace. A tento dopis se týká toho snad nejstrašnějšího, co nový světový řád a za pomoci samozřejmě svého výkonného orgánu Evropské unie, ale i Rady Evropy prosazuje, a to jsou ty krádeže dětí. Ono to totiž je propracováno nejen v Evropské unii, ale i ve státech, které jsou v Radě Evropy, jako je třeba Ruská federace. A víme z toho memoranda ze Štrasburku, že představitelé katolické církve a patriarchální nebo pravoslavné církve, to znamená papež František a patriarcha Kiril, jsou nasazení agenti nového světového řádu a významnou měrou se podílejí na rozvracení svých zemí, to znamená evropských zemí, katolická církev a ruská pravoslavná církev zevnitř, aby se dál a lépe mohla tato země, to znamená ty země Evropské unie a Rusko, ovládnout novým světovým řádem. A jeden z těchto bodů byla ta juvenální zločinnost, to je zločinnost, co dělají. Takže ten dopis je určen prezidentu a vládě Ruské federace a titulek nese návrh k vystoupení Ruské federace z Rady Evropy. Rada Evropy se svým prioritním programem takzvaných lidských práv, de facto sexuálních deviací, podrobuje všechny členské státy zločineckému sebezničení. Zbavení Ruska hlasovacího práva na základě umělých sankcí je urážkou. Pro zločinný neofašistický program by se Rada Evropy zasloužila sankce ve formě zrušení rady. Rusko by mělo založit Euroasijskou radu a z Rady Evropy demonstrativně vystoupit. Šok! Globalisté nového světového řádu prosazují v republice Sacha, ti starší to známe pod názvem Jakutsko, kradení dětí. Odvolávají se na závazky, které má Rusko vůči Radě Evropy. Dokonce plánují, že se Jakutsko stane pilotním projektem pro prosazení kradení dětí v celé Ruské federaci. Rusko je jako člen Rady Evropy už implicitně nuceno de facto přijmout všechny zločinné zákony, které prosazuje NVO a akceptuje Evropská unie. Toto jsou takzvaná lidská práva v Radě Evropy. Homosexualismus a trestání většiny obyvatel takzvanými antidiskriminačními zákony, podrobování dětí už od jejich narození sexuálním zvrácenostem, škodlivá vakcinace kojenců, kradení dětí z rodin pod umělými důvody, legalizace narkomanie, sterilizace, eutanázie, prosazování různých forem okultismu a s ním spojených sekt s cílem likvidace křesťanství i morálních principů, na nichž byla evropská civilizace téměř 2000 let budována.
Tento program je programem takzvané redukce lidstva, to znamená genocidy planety. Stojí za ním multimiliardář Soros, Bill Gates, světoví bankéři, ilumináti zasvěcení ve 33. stupni Satanovi. Zákon na kradení dětí v Jakutsku se prosazuje pod pozitivním termínem zodpovědné rodičovství a pokrytecky se argumentuje takzvanou profesionální výchovou. Ve skutečnosti to znamená, že v první etapě budou děti ukradené milujícím rodičům, dány do internátů a použity jako pokusní králici pro experiment s názvem Dětství 2030. Je třeba se proti tomu zodpovědně postavit. Avšak Pavel Astachov už v Jakutsku zavedení tohoto zločinného institutu, takzvaného profesionálního rodičovství, nekompromisně prosazuje. Navíc rodiny v této oblasti jsou méně zabezpečené finančně a krutou realitou je, že děti zde budou kradeny téměř ze všech rodin. Tento plánovaný zločin ostře kritizuje jakutský politik Viktor Gubarev. Kromě toho Astachov v Rusku prosazuje i program nového světového řádu pod názvem Rusko bez sirotků, což vede k zavádění mechanismu takzvaných náhradních rodin. V první etapě se na oko slouží sirotkům, ale v další už se stávají obětí děti ukradené z normálních a dobrých rodin. Na západě tyto náhradní rodiny v uvozovkách tvoří homosexuálové, transsexuálové, pedofilové, sadomasochisté a podobně. A navíc děti mezi nimi z důvodu biznesu kočují a jsou sexuálně zneužívány. Jde o horší zločin, než byly fašistické koncentrační tábory. Příklad. Pilotní projekty státního odebírání dětí rodičům nyní probíhají v Norsku i v ostatních severských zemích a postupně se rozšiřují do Anglie, Německa a dál a dál. Norský Barnevern, finský Lastensuojelu, německý Jugendamt a tak dále. Proti rodičům a dětem působí dobře organizovaná světová kriminální síť. Norsko je první zemí na světě, která zaznamenává sebevraždy odebraných dětí do 7. roku věku. Počty odebraných dětí. 200 tisíc v Norsku, 300 tisíc ve Švédsku, 250 tisíc ve Finsku. Takové obrovské množství svědčí o ukradeném pokolení. A já dodávám teď mimo dopis 300 tisíc dětí ukradených ve Velké Británii. Tady je potom odkaz na internetové informace o těchto počtech. Toto kradení dětí, pokračuje dopis, je největší tyranií a z dětí se stávají potenciální zločinci bez svědomí s naprogramovanou nenávistí a touhou pomstit se společnosti. Tento program nového světového řádu vede k sebevraždě jednotlivých národů. Jde o zločiny proti lidskosti. V Evropě existují takzvané sexuální standardy, nichž je přímo napsáno, že rodiče jsou povinni spolu s dětskými vychovateli učit maličké děti různým druhům lásky v uvozovkách a konstatují, proč mají rodiče a vychovatelé ve školkách učit děti masturbovat, a to do 4 let věku,
a v žádném případě nepozději. Protože novorozenec musí prý poznat svou pohlavní identitu. Přikázanou sexuální osvětou je nutné už v době porodu zjistit, kdo to vlastně přichází na svět. Gay, lesbička, bisexuál, transsexuál anebo transvestita. Kvůli rovnosti pohlaví jsou vyloučena slova muž a žena, otec a matka. Jaký je cíl? Například materiály sociologů Ministerstva mládeže v Norsku plánují, že k roku 2050 bude Norsko z 90% homosexuálním státem. Opět je tady několik odkazů, kde jsou tyto fakta k dispozici, já je číst nebudu. Velký propagátor a realizátor celosvětového světového očkování Bill Gates v roce 2010 otevřeně přiznal, že vakcíny a současná zdravotní péče mají za cíl depopulaci planety. Řekl doslova. Dnešní svět čítá 6,8 miliard lidí. Jestliže odvedeme velký kus práce díky novým vakcínám, zdravotní péči a reprodukčnímu zdravotnictví, mohli bychom to snížit možná o 10 nebo 15%. To znamená, vážení posluchači, holokaust 1 miliardy a 20 milionů lidí. Toto je ideologie neofašismu. Gates dále tvrdil, že očkovací látky mají sloužit k tomu, aby se snížil počet obyvatel, čímž se sníží i emise oxidu uhličitého. Stejný cíl má podle něj i současný systém zdravotní péče a reprodukčního zdravotnictví. V současné době je dokonce zaváděno očkování těhotných žen. Cílem je zmrzačení dětí, což absurdně NVO odůvodňuje takzvanou ochranou před virem Zika. Nejprve jsou schváleny zákony, že očkování je povinné a všechny děti ho musí podstoupit. Potom jsou vyrobeny vakcíny, které pomalu usmrcují. Mentalita světové elity vychází z toho, že je to fér, neboť údajně mají přežít jen ti nejodolnější. Problém je ovšem v tom, že se to musí provést tak, aby proočkované generaci již nebylo pomoci. Proto se neustále zkracují očkovací termíny. Dnešní kojenec dostane 3 dávky hexavakcíny již v prvním roce života. Je to zásah, který zabrání přirozenému rozvoji imunitního systému dítěte v samém zárodku. Farmaceutický průmysl tak získává svého celoživotního klienta a systém moci trvale poškozeného otroka, který předčasně zemře. Opět spousta odkazů. Systém nového světového řádu vede ideologickou a psychologickou válku a dokončuje ji fyzickou autogenocidou. V tomto boji proti diktátorským, fašistickým metodám nového světového řádu demokratický systém neobstojí. Je jen otázkou času, kdy padne v oběť. Pokud má Rusko obstát, musí učinit radikální krok. Zavést spravedlivou diktaturu. To znamená spravedlivě trestat zločiny, zločince a zrádce a chránit nevinné lidi. Musí zrušit v legislativě, v oblasti kultury, školství, masmédií, medicíny i v sociálních služeb všechny zákony a mechanismy, které skrytě prosazují programy a ideologii
nového světového řádu. Toto je podmínka sine qua non. Rusko by proto mělo co nejdříve vystoupit z Rady Evropy. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Kopie byla poslána představitelům republiky Sacha, tedy Jakutska. Tak co k tomu, vážení posluchači, říct? Já nejsem věřící, já jsem agnostik. Agnostik znamená, že nevěřím, že je Bůh, a nevím, že není. Já zkrátka nevím, co si má člověk myslet. Já osobně věřím v sílu přírody, v lidského ducha a v rozum. Proto nejsem ateista, ale agnostik. Nicméně těmto lidem, těmto biskupům, včetně patriarchy Eliáše, se musím jenom hluboce uklonit. Protože umíte si představit, když podepsal 12. prosince v Havaně papež František, představený, nejvyšší představení, protože to je řecko-katolická církev byzantská, a patriarcha Kiril, ono svinstvo, kterým ratifikoval, tím podpisem ratifikovali to memorandum, které vzniklo ještě v roce 2014, bylo utajované, nebylo rozesláno ani církvím a čekalo se právě až na podpis těchto dvou vrcholných představitelů, kteří se dohodli na tom, že zničí křesťanské církve. Protože oni chtějí zničit, kompletně zničit pravoslavnou i katolickou církev, chtějí zničit svět. A máme tady telefon. Aha, tak to je nějaká momentiček, já to jenom přeštu. Takže ptali se, teď jsem dostal informaci, že se ptali Angely Merkelové, co říká na ten útok v Bruselu. Komentátoři o tom neříkají nic a Merkelová se zatím nevyjádřila. Tak takováhle mi přišla teďka informace s SMS-kou od jednoho z našich spolupracovníků. Takže vidíte to, vážení posluchači, Angela Merkelová se zatím vůbec nevyjádřila k tomu bruselskému incidentu, nebo té tragédii, abych tak řekl. Ale vraťme se k tomu, co jsem chtěl říct původně. Tito biskupové, včetně patriarchy, to mají strašlivě těžké a riskují strašně moc. Protože víme, jak katolická církev dokáže být neúprosná. A přesto oni jako praví křesťané, skuteční křesťané, jak mi říkal biskup Metoděj, musí proti tému zlořádu bojovat, i kdyby je to mělo stát život. A já jsem stejného názoru. Já proti tomu zlořádu bojuju svým způsobem také, jak mohu. A nevěřím teda, že pokud se tady neovládne islám, protože pokud by to ovládl islám, tak mi říznou hlavu. Jsem na seznamu od paní zrádkyně Romancové. Tak pokud se nám podaří tomu zabránit, tak by to bylo jenom dobře. Ale vraťme se k tomu dopisu. Jak tam píšou o těch náhradních rodinách? Já proti tomu bojuju tady, nebo bojoval jsem tady u nás v republice strašně moc na stránkách novin, v diskuzích různých, a jak jsem mohl, protože tento zákon je zrůdný. Já si pamatuju, že jako mladý chlap, ekonomicky činný, jsem každý měsíc posílal 15 korun na konto vesniček SOS.
Pak jako novinář v jedné té vesnice jsem se byl podívat a dělal jsem o tom takovou novinovou reportáž. Tam byli manželé, kteří měli dvě vlastní děti a kromě toho měli 10 dětí adoptovaných jako svěřených a oni se o ně starali. A všechny ty děti bez rozdílu, vlastní i ty nevlastní, jim říkali taťko, mamko. A ta rodina mi říkala, že už mají dvě dcery, oni tomu říkali dcery, ale byli to svěřenci, vdané. A chovají se k ním stejně, jako se chovají vdané děvčata, nebo vdaná děvčata ke svým rodičům. Tak to bylo správné, tak se mi to líbilo a hrozně jsem to tam chválil. A teď si představte, že tento zákon o té pěstounské péči přikazuje, a bylo to u Jilkové v televizi, v jednom z jejich pořadů, který jsem náhodou viděl, právě protože jsem do toho pořadu byl pozván. Já jsem odmítl. Já k paní Jilkové jsem už dvakrát odmítl jít. A tam bylo řečeno, že ty děti smějí být u jedněch pěstounů jenom rok, aby si tam nevznikla pouta, vazby, citové vazby. To znamená, oni dostanou dítě z porodnice, malinké, budou ho mít rok, pak ho musí dát někomu jinému a dostanou jiné dítě a ty pěstouni si k tomu děcku nesmějí vypěstovat citový vztah. Co z takových dětí roste? Ploší, necitelní, eurolidé, nenávistí ke všemu a ke světu. To je důvod, proč se to udělalo. A největší, co mě tehdy v tom pořadu doslova nazvedlo ze židle, že o tom zasvěceně hovořila asi 25letá nějaká čerstvě vyštudovaná holka. Když se jí tam jeden z těch diskutujících, kteří byli proti tomu, ptali, jestli má děti, tak říkala, že ne. A že ani zatím o nich neuvažuje. 25letá sotva vyštudovaná holka, naprosto bez zkušeností s rodičovstvím, rozhodovala, byla to nějaká ředitelka, rozhodovala o osudech malých nevinných dětí. Přesně podle plánu NVO. Protože to, co tady píšou ty biskupové, tak je pravda. A ten dopis byl napsán a odeslán 12. března letošního roku. A kdyby mi ho dali připodepsat, jakože nemusí, protože nejsem biskup nebo nejsem tak významný člověk, ale já bych se pod něj podepsal, protože to, co tam je psáno, tak s tím souhlasím. A co se týče té Rady Evropy, já se sám divím, proč Ruská federace z té rady a Vladimíru Putinovi konkrétně nevystoupí. Protože od doby, kdy na ně byly uvaleny sankce, vymyšlené sankce, tak oni nejsou zváni na jednání Rady Evropy. Oni dokonce byli obviněni, že sestřelili to malajzijské letadlo nad tou Ukrajinou a nesměli se na té Rady Evropy, když to projednávala, hájit. Nesměli být přítomní ani při vyšetřování odborníci letečtí Ruské federace a bylo to odůvodněno, že by mohli to jednání té komise protahovat a zavádět někam úplně jinam, než jaký je účel této komise. Pokud se pamatují, tak jsem závěry z této komise nikdy nečetl, protože kdyby chtěli být ti odborníci poctiví, tak by museli říct, že to nesestřelili Rusové, ale Ukrajinci. A pokud takoví nebyli, tak raději žádný závěry jsem ani moc nečetl, nebo když tam byli nějaký vydaný, tak to byly jenom řeči. Ale mezi námi řečeno je naprosto jasné. A takže nevím, proč
Neustále se snaží Vladimír Putin a Ruská federace s Evropou hovořit, když Evropa dělá všechno pro to, aby zavlekla Rusko do války. A já se obávám, že teď, když Vladimír Putin, on to byl geniální tah, že stáhnul ty hlavní vojska z té Sýrie, protože Islámský stát měl z posledního a Rusko tam nechalo nějaké ty své letadla, ale oni melou z posledního, protože nemá za někdo bojovat. Ti stateční islámští bojovníci, kteří umějí řezat hlavy a upalovat zaživa americké zajatce, tak ti před tou invazí těch protiislámských nebo proti islámskému státu těch sil, tak raději utíkali do Evropy, protože tady mají daleko lehčí válčiště. No samozřejmě, v Londýně, ve Francii, v Německu, všude tam před jejich řáděním policie utíká. Viděli jsme to na videích. Myslíte si, že ty policajti se bojí? Kdepak? Oni se nebojí, bylo to vidět, když zasahovali proti domorodcům. Tam je zmydlili jak žito. Oni před nimi utíkají, protože mají takový rozkaz. A právě proto volám po tom, že Evropa musí povstat. Pokud Evropa nepovstane, tak je konec s Evropou. To, co se stalo dneska v Bruselu, tak to budou jenom a jenom stupňovat. A oni opravdu ti Arabové, ale oni i ty imigranti ilegální z Afriky, tak oni to buď jsou dílem, jsou to také islámisté, a dílem jsou to žoldáci, kteří od dětských let umí jenom zabíjet, znásilňovat, loupit, vraždit a mučit. A tito lidé sem přicházejí také. Já tady mám, před přestávkou si dáme, já tady mám jeden takovou zpověď jednoho islámského bojovníka. Název to má: zabil jsem 1626 lidí. Lidé jsou jenom bod a vy uděláte klik. Když jsem viděl to číslo, říká ten islámský bojovník, měl jsem chuť zabodnout si nůž přímo do mozku. Tak to neříká tohleto. Říká Brandon Bryan, bývalý operátor amerických bezpilotních letounů. Takzvané drony se během posledních let staly pro Spojené státy klíčovým nástrojem k likvidaci teroristů. Při rapidně zvyšujícím se počtu smrtelných úderů proti členům Al-Kaidy umírají nevinní civilisté zásluhou těchto dronů. Takže ten pilot, ten operátor, tak to nebyl islámista, to byl, prosím vás, to byl americký operátor bezpilotních letounů, zabil 1626 lidí. Píše se tady dále, kdo má pravomoc stisknutím jediného tlačítka ukončit životy lidí na druhém konci světa? Toto téma otvírá režisér Tony Hessenschei ve strhujícím dokumentárním filmu Dron, který letos uvádí festival Jeden svět. Snímek divákům přibližuje bezhlavý boj s terorismem, který západní mocnosti vedou od bolestného 11. září. Nevinný a tichý prostor řídící kabiny, z nichž mladí hráči akčních videoher rozhodují o skutečných životech na tisíce kilometrů vzdálených lidí, přibližují dva bývalí piloti vražedních letounů. Děsivou realitu dokreslují výpovědi obětí. Ti operátoři říkají,
Prostě celou 12-hodinovou šichtu sedíte v takovém boxu. Většinou se ani nepohnete, je ticho. Pozorujete nějakého člověka, který o tom nemá ani ponětí. Nikdo vás nemůže chytit. Je to jenom bod. A klik, popisuje bývalý voják svoji každodenní práci. Brandon Brian ale není žádný masový vrah. Hledáček dronu totiž neumožní přesnou identifikaci jednotlivce. Nikdy nevíte, koho zabijíte, nevidíte žádný obličej. Oni pro vás nejsou lidé, jsou to prostě teroristi. A s každou spuštěnou střelou umírá i spousta dalších nevinných lidí. Brian je jedním z mála, kdo se o strategii CIA rozhodl mluvit veřejně. Bývalí kolegové doufají, že budu odsouzený za zradu a dostanu trest smrti, říká. Levnější terorismus nebo boj s terorismem. Takže drony používají nejen Spojené státy, já to zkrátím, ale i Velká Británie a Izrael. Mezi hlavní cíle útoku patří Afghánistán, Pakistán, Jemen, Libie, Irák, Somálsko, pásmo Gazy. A útoky těmi drony byly podle statistiky zvláštního zpravodaje OSN stovky až tisíce. Statistiky uvádějí tisíce ztrát lidských životů. Je to samozřejmě velice účinná zbraň. Vypadají prý ty drony jako ptáci, letají pořád dokola 24 hodin denně. A vždycky dva, ale často tři nebo čtyři. A když uvidí nějaký cíl, zaútočí. Tady to přežil jeden mladý chlapec, 12-letý, který je jedním z málo přeživších obětí útoku z října 2012. Ale jistě, tady píší, že přišlo o život jenom v tom Afghánistánu díky těm dronům. Američani uvádějí 2537 a Afgánci uvádí 3646 osob a z toho bylo pouze 49 skutečně prokázaných představitelů Al-Kaidy. Ti ostatní byli v podstatě nevinní lidé. Takže tady to je jenom názorná ukázka toho, jakým způsobem se vraždí lidi. A přesně tak to berou ti teroristi arabští, ti vojáci Islámského státu, kteří jsou nalezli sem do Evropy. Protože pro ně my nejsme lidé. Oni nás můžou vraždit, jak si vzpomenou, a Allah je za to bude milovat. A my si teď dáme, vážení posluchači, přestávku a znova opakuji, můžete od začátku volat připomínky, dotazy, cokoliv. Po přestávce teď už na telefon 731 720 756 a po té přestávce se podíváme právě na to avizované memorandum a sdělím vám pro ty, kteří jste se to neviděli na YouTube nebo v archivu, tak jenom ty hlavní body, o který se tam jednalo. A ty hlavní body opravdu stojí za to. Takže my si dáme teď přestávku a po přestávce si dáme ty body toho memoranda. A doufám, že k ním budete mít co říci do vysílání. Tak, vážení posluchači, po přestávce jsem tady zpátky a máme tady to slibované memorandum. Jedná se o to, já to ještě připomenu, že to bylo podepsáno v roce 2014, bylo to utajované, a teprve po ratifikaci obou představitelů církví, to znamená katolické a pravoslavné Kirilem a Františkem, papežem, se to dostalo do rukou církevních prelátů a dva stateční biskupové byzantské řecko-katolické církve nám to poskytli. Já nebudu číst celé to memorandum, protože to by
bylo na další 2 hodiny, ale pro vás, vážení posluchači, jenom ty nejdůležitější body. A takže jsem vybral třeba článek 1. Oni se dohodli, politici a církev, že nejprve, že zlikvidují křesťanské církve. Zruší se papežský pontifikát v Vatikánu a moskevský patriarchát Kirila v Moskvě, v Rusku, a církev bude řízena nástrojem NVO, a to je OSN. Chtějí udělat z posvátné pravoslavné hory Athos turistický Disneyland, chtějí tam postavit lanovku a v podstatě chtějí, aby v chrámech křesťanských, to znamená pravoslavných i katolických, se mohly dělat rockové koncerty a další koncerty populární hudby, aby se smělo při mších zpívat moderní muzika a tak dále. Zkrátka všechno, co dělá církve, církve mi chtějí zrušit. Ale to není tak důležité. Je to důležité, ale daleko horší jsou ty body, které si teď zopakujeme. Tak třeba článek 1. Se dohodli, a na závěr přečtu, kdo to podepsal. Elektronická identifikace všech občanů Evropské unie a Ruské federace. A začne se s tím 16. června 2017. A tento článek museli přijmout, nebo budou muset přijmout, všechny křesťanské církve. Všechny. A o co se jedná? Jedná se o to, že budeme jako občané Evropské unie a Ruské federace pod neustálým dohledem. Již před zhruba 5 rokem jsem měl materiál, článek, pořad o tom, že ve Švédsku už začali s těmi čipováním lidí a ti k tomu božáci tleskali, protože nepotřebují vstupní karty na hotely, do zaměstnání, jak jsou tam ty magnety, ty karty elektronické, nepotřebují ani karty na vybírání peněz bankomatů, stačí přiložit ruku, kde je zabudován čip. A ti lidé říkali, no to je přece úžasné. Oni nevědí, že ty čipy je budou řídit tak, jak budou potřebovat ti pánové z NVO. Článek 2a. Zrušení státní suverenity. To znamená, že se udělají federální státy v Evropě, sjednocené v okruhu se svým hlavním městem a nebudou suverénní tyto státy, budou rozděleny a budou tam jakýsi gubernátoři. To znamená světovláda nového světového řádu v praxi. V podstatě se jedná, že ti, kdo to podepsali, ti politici a církevní hodnostáři, takže akceptovali zrušení suverenity všech států v Evropě a samozřejmě i Ruska. V článku 2c, a to o tom jsem hovořil, přijetí vyšší role OSN a mělo by se s tím započít 7. října 2017 pro všechna náboženství světa. Zastavme se u toho. U tohoto článku 2c. To znamená, že OSN, o němž už snad nikdo nepochybuje, že to je nástroj nového světového řádu, vždyť je výsměchem, že předseda výboru pro lidská práva je jeden ze saudských princů,
to znamená ze země, kde lidská práva vůbec neexistují. Tak oni, to OSN, bude v podstatě dirigovat všechna náboženství světa. O co se jedná? Islám se nikdy nepodvolí. Takže tento článek jasně říká, dejme do ruky islámu zbraň k tomu, aby likvidovalo křesťany. Anebo nevěřící v islám. Nejdůležitější článek a pro mě jeden z nejhorších na základě dnešní zkušenosti z Bruselu je článek 2C. Pardon, článek 3. A tam se píše, že se budou legalizovat všichni imigranti ve všech zemích Evropské unie, a to bez omezení. A mělo by se s tím začít už letos, to znamená v roce 2016, od 19. listopadu, podle tohoto memoranda. Samozřejmě memorandum není direktiva, ale jak uvidíme později, i náš stát se podle tohoto memoranda řídí. Článek 4a. Přijetí působení homosexuálů, to znamená takový ty gay pride, aby mohli svobodně a pravidelně procházet všemi ulicemi měst celé Evropské území, unie. A to už od letošního 16. srpna by měly začít být tyto průvody pro mne velice pobořující, povoleny a uvidíme, zdali se budou konat. Já věřím, že ano. Další článek 4b. Přijetí homosexuálních sňatků a sňatků transsexuálů a adopce dětí homosexuály a mělo by to být od 16. května letošního roku. A u tohoto bodu se, vážení posluchači, zastavme. Jak víme, ve České sněmovně i v Senátu, zatím to nepodepsal prezident, prošel zákon právě o tomto bodu. A to je adopce dětí homosexuálních párů. Prošlo to. A jak víme, a já předpokládám, že prezident Zeman to nepodepíše, nicméně my máme tak debilní jednací řád ve sněmovně, a je to schválně udělané, že tento zákon musí být přijmout většinou poslanců sněmovny a většinou senátorů senátu. Ale pokud to nepodepíše prezident, stačí pouhá 101 většina poslanců dolní komory, aby přehlasovali jak senát, tak prezidenta republiky. A to je výsměch. Normálně by to mělo fungovat tak, že pokud například prezident nepodepíše některý zákon, protože s ním nesouhlasí, takže by ho sněmovna mohla přehlasovat ústavní většinou. To znamená, jak senát, tak sněmovna by ho mohli přehlasovat 2/3 většinou, ústavní většinou. To tady u nás nemáme a je to výsměch demokracie. Ale na druhou stranu víme, co říkal Sokrates o demokracii, že v podstatě to je systém, kde vládnou zločinci. Je to pravda. Článek 4d. Schválení sexuální svobody ve všech masmédiích a svobodné šíření různých druhů pornočasopisů na všech stupních vzdělávání, a toto by se mělo začít povolovat v zemích Evropské unie od 18. listopadu letošního roku. A opět se odvolávám na telefonát a dopis nebo mail jedné učitelky nějaké mateřské školky, která je jinýho typu, já si nepamatuju jakého, jestli valdorského nebo jakého, nevím, že se tam praktikují takzvané mazlící koutky, kde
si děti ve školkách mohou hrát se svými přirozenými, teda chlapci s dívčími a děvčata s chlapeckými. To tam existuje. Ten mail mám uložen. A to je, vážení přátelé, něco tak příšerného, protože všichni, kdo máme děti a vnuky, já mám 2 dcery a 4 vnoučata a teď tady máme občas Soninu vnučku, malou, 8letou, a když si představím, co ty děti malé čeká, tak se mi otevírá kudla v kapce. A jdeme dál. Článek 4e. Otevřený veřejných domů, řekněme to česky bordelů, to znamená prostituce, a to jak dámská, tak pánská, v blízkosti všech škol a univerzit po celém území Evropské unie a stejně tak i u vojenských táborů Evropské unie. A to by se mělo začít realizovat 19. prosince letošního roku. A zase nepotřebují zákon. Oni to zkrátka otevřou. Je to těžký zločin proti mladé generaci. Umíte si představit, že vedle vaší školy, základní školy vašich dětí a vnuků, v blízkosti bude otevřen bordel, kde se budou těm dětem nabízet prostitutky a prostituti? Strašné. Článek 4F. Na všech vzdělávacích stupních budou vyučovat, že sex za peníze je něco skvělého, a to nejen pedagogové, ale i lidé, kteří si tímto způsobem vydělávají. To znamená, že není vyloučeno, že tam přijde prostitut a prostitutka a budou dětem na základní škole předvádět, jak to dělat, aby si vydělali peníze sexem. Tady k tomu se vyjádřil už kdysi Ježíš Kristus a řekl, pro toho by bylo lépe, aby mu přivázali na krk mlýnský kámen a potopili ho do mořské hlubiny. To na podobné téma řekl Ježíš. Článek 5. Strašlivý článek. Dovolení volně dostupné dětské pornografie v internetu, ale pozor, jen od 14 let výše. A toto povolování by se mělo začít realizovat na Štědrý den roku 2017 podle tohoto memoranda. Tak podívejme se, vážení přátelé, v současné době, není to tak dávno, jsem četl někde na nějakém internetu článek o tom, že zachytili nějakého 34-letého chlapa, který sexuálně zneužíval, byl to dokonce učitel, sexuálně zneužíval 14-letou holku, přišla do jiného stavu, taky koupil tu potratovou pilulku. A ona to na něj práskla, nebo jestli to rodiče z ní dostali, a oni mu našli počítači a z mobilu natočené pornografické snímky této holky a hrozí mu 8 let vězení. Zatím. Takže pokud tento článek bude realizován, tak se těmto lidem nestane vůbec nic, ale ani těm, kteří to porno s těmi dětmi, a to je daleko horší, natáčejí. A máme tady článek 6a. Uznat celosvětovou vládu. Jednu celosvětovou vládu. Vládu nového světového řádu. A to by se mělo začít realizovat od 10. prosince roku 2016. Takže od tohoto data by se mělo v masmédiích mluvit a začít hovořit o tom, jaké by to bylo pro ten svět fantastické,
kdyby se nehandrkovali poslanci, kdyby se nehandrkovali senátoři a různí politici a kdyby se nehandrkovali státy mezi sebou, ale měli bychom jednu osvícenou vládu. Kdo by nám vládnul, nevím. Je to v podstatě toto informace, která plně koresponduje se zednářskými ložemi a s jejich snahou a se snahou nového světového řádu. Je to přesně podle tohoto scénáře, který se teď u nás v Evropě naplňuje a díky tomu scénáři se stalo to, co se stalo v Bruselu. Další článek 6b například. Má být legalizován homosexualismus ve školách a má se realizovat vyučování homosexualismu ve vzdělávacích zařízeních všech. To znamená od těch nejmenších. S tím by se mělo začít už od 20. září letošního roku, tak jsem zvědavý. Je to zločin proti dětem a proti mládeži a vůbec proti lidstvu. To je opravdu něco příšerného. Článek 7a. Legalizace nových kultů New Age, nového věku. To znamená kultů cochcárny. Kultů nerespektování všech křesťanských zásah, na kterých jsme byli od mládí vychovávaní. Nový kult New Age například popírá křesťanské desatero, kterým se řídíme my všichni. Zároveň se mají podle článku 7b odstranit řecký prapor, protože se likviduje řecká pravoslavná církev, ale hlavně všechny prapory v celé Evropě a především zrušit všechny křesťanské svátky Evropy. Od 1. března 2017 by se na to mělo začít pracovat. To znamená, teď nedávno přijala naše slavný parlament, sněmovnej senát zákon, že Velký pátek se stal svátkem a ten teď, pokud se k tomu bude přihlížet, tak se zase bude rušit. Tak a jdeme dále. Uznání registrovaného partnerství gayů. Tak, podívejte se, to už se skoro ve všech státech Evropské unie a v mnoha státech světa realizovalo. Už se mohou lesbičky a gayové legálně brát, uzavírat manželství. Jenomže tento článek, článek 8, jde ještě dál. Měla by se odstranit závaznost křesťanských a občanských sňatků z celé Evropské unie. To znamená, že ti, kdo jsou ženatí a vdaní a měli svatbu v kostele nebo na radnici, tak by se měla ta závaznost odstranit. Pokud se toto stane, tak všichni ženatí jsou nárazem svobodní a žijí jenom na hromádce se svými dříve legálními partnery. To je paráda. To je v podstatě je to konec klasické rodiny. O to tady jde. Je to, tady se uvádí jako komentář, že to je znak satanizace křesťanských národů. Já tomu věřím a souhlasím. Článek 8d. Odstranit z Evropské unie křesťanské pohřby a postupně zavést povinné spalování, kremaci zemřelých. Tak s tímto článkem nemám problém, protože i já se domnívám, že kremace je vzhledem k nedostatku místa na hřbitovi, na křesťanské pohřby do země,
takže je v podstatě, řekl bych, i výhodná. Já osobně chci být spálen, než aby mě žrali červy. Ale článek 8e tvrdí, že církev, dobře, už se hovoří o té jednotné církvi, která zahrnuje křesťanství, pravoslaví, buddhismus, islám, mormonství, jehovisty, všechny církve, ta jedna církve, takže tato jedna jediná celosvětová církev pod vedením nového světového řádu v OSN má zavádět kremaci i u těch lidí, kteří si výslovně přáli křesťanský pohřeb do země. To znamená, na přání lidí se vůbec koukat nebude. Je to opět vykořenění, snaha o vykořenění křesťanských tradic. Článek 8f. Zrušit v evropském užívání náboženské přísahy, ať už politiků, v parlamentu, gubernátorů, primátorů či studentů. Takže jestliže vidíme mnoho filmů, já teda na ně nekoukám, ale některé jsem viděl ze Spojených států, kde se přísahá svědecky při na Bibli, tak to se bude rušit, protože na Bibli se přísahat už nebude, pokud se to podaří tohleto realizovat, protože Bible přestane být kniha knih. Bude jenom veletrý. A zároveň se zruší přísahy ve všech parlamentech evropských zemích. To znamená, že poslanci přísahají, že budou pracovat podle svého nejlepšího svědomí a vědomí, a to by se mělo zrušit, protože nebudou pracovat. Konkrétně u krajských a obecních zastupitelstvech se nepřísahá, ale dělá se závazný slib. Ten slib je stejný jako přísaha. To znamená, že ti lidé už nebudou muset věřit ničemu. A můžou si tam do těch funkcí dostávat jenom kvůli svým nekalým zájmům a úmyslům. Článek 9b, že se ve všech školách a vzdělávacích zařízeních zruší vykrápění svěcenou vodou. Tak tento zvyk je velice rozšířen v Ruské federaci, že tam, když se postaví nová škola, tak se vykrápějí všechny třídy svěcenou vodou, aby tam nepůsobily zlé, temné síly satanovi. U nás se to jako ve velmi ateistické a nevěřící zemi neděje. Tam to je především Řecko, Rusko, ale i Ukrajina, kde se tento zvyk velice hojně využívá. A další bod 9c. Zrušit tradici křtění malých dětí. Tak já nevím, abych se přiznal, nevím, kolik dětí ještě dnes se jako rodiče nechávají klasicky pokřtít v kostele. Já jsem třeba křtěn v kostele byl, ale důležitý je dodatek tohoto článku, že se zruší zápisy v matrikách. No samozřejmě, podle těch zápisů z matrik se dá dosledovat, kde kdo je a kdo co je. A při tom plánovaném do roku 2050 až 30 milionů imigrantů z Afriky a z Arábie, tak by v tom byl bordel, kdyby tam domorodci, kteří jsou určeni k likvidaci, byli zavedeni a ti imigranti by byli v podstatě anonymní. Tak se to zruší u všech. A teď článek 10. Utváření mnohonárodnostních armád a nenárodnostních armád podle norem NATO. Už dneska má NATO ve svých normách, že pokud by se potlačovaly nepokoje proti demokracii takzvaně, tak by tam neměla zasahovat místní armáda, ale měla by tam zasahovat v rámci jednotek NATO armáda jiná, nejlépe americká, protože
přeci by Češi, kdyby jsme tady chtěli vystoupit z NATO, tak by čeští vojáci měli možná morální problém střílet do svých lidí, kdežto americký voják by ten problém neměl. Takže právě proto se má tohleto zavádět jako norma. A zároveň se musí zrušit všechny vojenské prezenční služby, a to v těch zemích, kde to ještě platí. Protože samozřejmě, že nejdřív, když chci ovládnout některou zem, tak ji zruším obranu. A my jsme tomu plácali a tleskali a jásali, že nebudeme mít prezenční vojenskou službu. Ty dnešní mladí kluci jsou na tom fyzicky hůř než současní padesátníci a kdyby opravdu dostali flintu, tak s ní neumějí zacházet. To byl účel. Jediný účel. A půjdeme dál. V článku 15a se uvádí, že výše uvedená nařízení memoranda budou ratifikována 8. všepravoslavným koncilem křesťanské pravoslavné církve a ten koncil se koná 19.6. až 9.7.2016. A vážení přátelé, tento článek 15a byl sepisován v průběhu roku 2014, kdy ještě o tom všepravoslavným koncilu nikdo nic nevěděl a ejhle, dnes už se ví, že v tomto uvedeném termínu se opravdu ten koncil v Rusku bude konat. Tak z toho je vidět, jak se tím ta pravoslavná církev, ale i státy řídí. A tam byl na tom závěr toho memoranda byla tato věta. Zavazujeme se uskutečnit všechny tyto reformy v období od 1. května 2016 do 16. srpna 2020, aby mohlo dojít ke změnám. A my jsme od 1. 5. 2016 plně vešli do New Age, nového věku. A že se modlí ty církevní představitelé k jedinému Bohu a k jednomu člověku, aby se zjevil na svět kvůli vyřešení všech problémů planety. To znamená, že se zruší všechny církve, bude jedna jediná církev řízená NVO ze OSN a tím bude jedna světová vláda, bude jedna světová měna, lidstvo se zredukuje tím, co jsem četl, tím očkováním a chemtrails a vším, se zredukuje na miliardu, v lepším případě půl miliardy otroků a toto je cíl nového světového řádu v rámci agendy 21, to znamená New Age. A je to, toto memorandum je totální likvidace křesťanství. A teď já nemyslím, že to je jenom křesťanství, tak jak se to uvádí v tomto materiálu, že to je hůř, že to je horší. Ono to likviduje, vážení posluchači, křesťanské hodnoty. My jsme všichni, ať se nám to líbí nebo nelíbí, 2000 let vyrůstáme v křesťanském světě a vyznáváme křesťanské hodnoty. Řídíme se, aniž bychom to možná tušili, křesťanským desaterem. Protože na rozdíl od islámských vrahů my víme, že zabíjet by se nemělo. Krást by se nemělo. Znásilňovat by se nemělo. To vše je v desateru. A ty islámisté na to kašlou. Právě proto nám to tady všechno zakazují, abychom byli daleko míň odolní. A teď tady máme telefon pana Guricu, tak ho vezmeme. Teda, to nám to tady slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer. Zdravím vás. No, já bych rád reagoval na ten dnešek a samozřejmě to tady rozebíráte, že už druhou hodinu. Celkově to podhoubí toho a tak dál. Víte, já mám silné podezření,
že psal jsem i na Facebooku panu Doležalovi, on říkal, jako to moje podezření, že prostě tohle vede dalšímu utahování šroubu, on říkal, že o tom bude mluvit potom ve vysílání, takže to se necháme překvapit od něj, co k tomu řekne, ale podle mého názoru tohle vyloženě směřuje k jedné věci, aby lidi s radostí uvítali čipování. Tohle vyloženě směřuje k tomu, všímejte si reakci lidí, většina lidí je ve strachu, nemyslím ty, co se zajímají, ale většina normálních lidí je ve strachu a oni potřebují vyvolat strach na takové úrovni, že lidi začnou volat, lidově řečeno, po vládě pevné ruky. Nebo jinak lidi začnou s radostí odevzdávat své svobody, svou svobodnou společnost a s radostí přijmou tady tu diktaturu a to špehování na každém kroku, protože díky tomu obrovskému množství muslimáků, co je tady a který ještě přijdou, tak vlastně oni otevřeně přiznají, že nejsou schopni zvládnout to uhlídat. Takže lidé to s radostí přijmou, protože samozřejmě ty muslimáci budou taky částečně čipováni, aby se zakryl ten cíl. Já vás, pane Gurico, trošičku přeruším. Mm-hmm. Tak za prvé, ani jeden muslim se nedá čipovat, protože to odporuje Koránu. No, On nesmí být označen. Takže se nedá. Lidi, kteří by souhlasili s čipováním, tak jsou to ovce, protože by jenom sloužili tomu, k čemu se chtělo dosíci. To znamená, aby byli takhle ovládaní. A tohle to, co se to stalo v tom Bruselu, tak já to vidím jinak. To je odpověď na zatčení toho teroristy, který ho tam bruselská policie chytla živýho. Myslíte, že jenom tohle? Nejenom tohle. Tohle to je válka. Vypukla válka. Tady to, byli to tam Arabové, křičeli arabsky. Myslíte si, že jsou to lidi, kteří se nechají zblbnout novým světovým řádem? Ten nový světový řád je využívá, ale oni jsou tady, ti vojáci z Islámského státu, proto, aby si tady udělali novou zem. Mm-hmm. No takže vy myslíte, že prostě tohle je vyloženě jejich solo akce, která má demonstrovat jejich sílu? Ne, není to jejich solo akce. Podívejte se, když znáte praktiky nového světového řádu, kterým slouží CIA, tak je naprosto jasný, že k tomu někdo těm Arabákům dal poput. Že je někdo do toho navrtal. Mm-hmm. Ale když si vemete ten Silvestr, jak byl organizovaný a jak byl masovej, z toho já mám hrůzu. To bylo taky organizovaný. Myslíte, že tohle má být spouštěcí mechanismus nebo signál nebo něco takového pro ně? Tohle to je signál, podle mého názoru, to je signál pro ty musulmany, mm-hmm. že můžou začít dělat to, kvůli čemu jsem ty islámští vojáci a podle Al-Jazeerových, tady je 450 už, kvůli čemu jsem přišli. Jakože ta evropská společnost je natolik otupila, že není schopná se jakýmkoliv způsobem bránit, tak jim oni můžou spustit. Přesně tak. A já jsem volal právě proto, potom, aby se konečně ty naši opoziční hnutí, politické strany a to, aby se konečně přestali mezi sebou žabomyšíma sporama hádat a aby udělali ohromné demonstrace, lidi by tam přišli a aby se svrhla vláda, aby se dali na odpovědná místa lidi, kteří jsou pro vlastenci, kteří jsou pro národ, pro lid, aby se vystoupilo z Evropské unie, vystoupilo z NATO a zabetonovali se hranice. Uzavřeli se hranice a nepouštěli sem ty imigranty, protože jakmile sem půjdou tito slimejší, tak dopadneme jako ta zahrádka, když se proti ním nebojuje. Totálně nás zničejí. Zničili už to Německo. Jako upřímně řečeno, máme nakročeno na úroveň Německa. Ano. V tento směru. Ano. A realita je opravdu tvrdá. Pane Gurico, vydržte, máme, vydržte na Skypeu, máme telefon. Vydržte.
Slyšíme se? Slyšíme se, prosím? Dobrý večer, tady Leoš. Dobrý večer. Já jsem se chtěl, pane Kapale, zeptat na jednu věc. Posloucháme vás a mnoho těch článků z citovaného memoranda je vlastně v rozporu s Koránem nebo s učením islámu. Tak bych se chtěl zeptat, jak tento moment se ohledňuje nový světový řád. Nový světový... Že se mi to budu zdávět, že to je v rozporu. Takže já to zavěsím a budu poslouchat. Dobře, já vám velice krátce odpovím. Je to velice jednoduché. Jedná se o to, že je potřeba podle nového světového řádu postavit Korán, teda islám, proti křesťanství. Oni počítají s tím, že se islám nebude řídit tím, co oni nařídějí, a že tam bude chaos, že tam budou násilnosti a takovýhle věci, a že se mezi sebou v podstatě začnou křesťani a Arabové mydlit. A to je přesně to, co chtějí ten nový světový řád udělat. Tohle to je ten důvod, podle mého názoru. Protože ten Korán se s tímhletím neslučuje. Ale na druhou stranu, víte, co jim říkají ti gangstři, co je sem tahají za Serešovy peníze? Všechny ženy v Evropě, které nejsou zakryty, jsou vaše, jsou to prostitutky. Proto oni se chovají tak, jak se chovají. No, takže když, jestli vám dobře rozumím, tak vy to prostě tohle chápete vyloženě jako spouštěcí mechanismus, nebo, jak bych to řekl, odzátkování špuntu láhve, a džin prostě teďka vylítne ven a začne rachot. Já jsem sledoval dneska celý jeden zprávy agentur, a dneska už dokonce někteří západní politici, kteří doteď byli velice míru milovní a vstřícní přijímání imigrantů, začali hovořit o tom, že je válka Evropa versus islám. Už o tom začali mluvit. Teď si vemte, že jo, vidíte, co se děje v Evropě. Teďka díky tomu, a teď je potřeba, víte co, já mám silné podezření, protože ti bastardi to dělají tímhle způsobem, od čeho se snaží odvést pozornost. Jo, teď je další otázka, od čeho se teď tímhle snaží odvést pozornost, protože je zcela jednoznačně jasné, že to, co se dneska stalo, tady ten bastardský čin, tak to zcela zaplní mysl většiny lidí. Ano, ano, oni potřebují dostat strach, ale já, pane Kurice, jenom vydržte, já nebo aby ten, bych odpověděl tomu pánovi, přesně, protože on to teprve položil, aby slyšel ve vysílání, takže tomu volajícímu, já se domnívám, a tak, jak jsem o tom hovořil i s odborníky, tak tento plán, ty články toho memoranda jsou postaveny tak, aby viditelně proti sobě postavili křesťany a muslimy a aby se začali navzájem vyvražďovat. Protože oni potřebují depopulizaci planety. To je ten cíl. Depopulizace planety. A islámisti se nikdy nepodřídí. Proto jsou tam články, které s tím islámem vůbec jsou neslučitelné. Takže to je na likvidaci v podstatě jednoho i druhého náboženství, aby vzniklo potom jedno nové umělé, a to je v plánu dál, že bude jedno náboženství, které bude součástí všech těchto náboženství. Tak si to myslím já, že to tam je, proto tam je tyto body daný. Tak pane Gurico, a teďka k vám. Víte, co si ale myslím? Já když nad tím tak přemýšlím, tak víte, co mi zbývá? Oni potřebují ještě obsadit Visegrádskou čtverku. Tak. Já si myslím, víte co, že tohle, to, co se dneska stalo, já teďka jako přemýšlím za běhu, jak s váma mluvím a jak vás poslouchám, tak za běhu přemýšlím, dávám si ty informace dohromady a mám silné podezření, že díky tomuhle hnusnému činu z dneška oni podaří se jim odklonit pozornost lidí a chystají nějakou jinou, mnohem větší sviňárnu. Já mám silné podezření, že oni teď prostě se budou snažit, protože že jo, vidíte, co se tam na té balkánské trase děje. Ano, ano, ano.
s těma bakeliťákama, tam prostě tam už to jde na tvrdo a dokonce je to myslím 14 dnů, kdy prorazili plot do Maďarska a Maďaři tam nasadili armádu, slzný plyn, vodní díla, ano, a 300 jich tam bylo zraněných a nikde o tom nebyla u nás zmínka, nikde. To jsem zaregistroval někde tady z těch alternativních webů, jenom jednu krátkou zprávu, takže oni se snaží protlačit a mám silné podezření, že oni teďka formují tlak na ten sever, jak jsem o tom už měsíce mluvil, na tu Ukrajinu, že oni potřebují teďka lidi odvést pozornost. Tak máte pravdu, ale já se domnívám, že ten útok v tom Bruselu neměl za účel odvést pozornost od lidí v zemích Visegrádské čtyřky. Podle mýho názoru oni minulý týden chytili, to byla ukázka síly. Že ti Arabáši demonstrovali, tak, v případě, že na nás šáhnete, tak se nepřejte, co vám uděláme. Přesně tak. Oni, dva ty teroristy, který chytali a honili kvůli tomu pařížskému atentátu, tak dva zastřelili, jednoho chytli dokonce živýho, protože to byl posaran, nedokázal se oddělat, že jo? Jak jim to nakazuje Korán. A oni chvíli na to udělají tohleto. Chytli ho Bruselu. Chytli ho belgičtí policisti. A v Bruselu byl útok. To byla demonstrace síly, přesně jak říkáte, pane Gurico. Jestli si na nás dovolíte šáhnout, koukejte, kolik vás zařve. A proto já volám... A jak rychle. A proto já volám, že Evropa musí povstat. Pokud Evropa nepovstane, tak je to konec. Ale jak ty lidi chcete donutit, ty lidi jsou tak posraní strachem, ty lidi jsou tak zhýčkaní tím konzumním stylem života, já vím, že já mám podezření, že pokud... Já už mám obavy, já to řeknu upřímně, já mám obavy už i z toho, že když ty lidi budou mít nůž na krku, tak radši kleknou, budou prosit o milost, než aby bojovali. Nechci teda házet všechny do jednoho pytle, ale jak to tak sleduju, tak ve svém okolí většina lidí, už měsíce jsem o tom mluvil, většina lidí odmítá o tom absolutně diskutovat, natož tak, aby se odhodlali k nějakým činům. Já upřímně řečeno, sám já už nevím, jak ty lidi vyprovokovat, protože vemte si, když i bude demonstrace v Praze, kdyby všichni se sjednotili a na demonstraci přijde 30-40 tisíc lidí, tak je to pořád málo na celou republiku. Málo, ano. Já vím. Já vám to řeknu, pane Gurico, asi takhle. Já jsem byl proti režimu, minulým režimu, strašně dlouho. Takže vím, že se ta akce s tím 17. listopadem 89 připravovala rok a půl. A bylo tam několik pokusů. A když umřel jakoby ten student, pak se teprve ty lidi zvedli a druhý den tam byli dělníci. Tak já vemu telefon. Slyšíme se? Dobrý večer, tady Dobrý je večer. Marie. Dobrý večer, paní Marie. A prosím zpětně, já bych chtěla říct, že velice vítám, že konečně dochází k nějaké diskuzi jako veřejné o tom, co budeme teda dělat. Jo, protože jako pořád, my jsme to pořád mapovali, jo, a tady prostě už oni už nám dýchají na záda. Ano. A tady vlastně, že se tím dál více zvyšuje ten počet a navíc víme, že teď nám je tady budou legalizovat pomocí Turecka. Ano. A že je nám tady budou prostě i letadlama třeba posílat a že my sklapneme akorát podpatky. A že vlastně tady je jediná cesta se prostě dostat z té Evropské unie. A to je vlastně jediná možnost, že prostě se ti lidi vzbudí. A teď je třeba vlastně hledat tu jednotící sílu. A já nevím, ale třeba je to možná blbost, ale co třeba takové, jako je to možná, jak říkám, už stanovci se z tebla chyta, ale třeba i ty odbory konec konců, jo, když to tak vezmeme, tak
takže to vlastně, já nevím, v jakém stavu oni vůbec jsou v současnosti. Já vám, paní Marie, řeknu jenom jednu věc. Vy jste slyšela za poslední dva roky, když tady máme problém s imigranty, že by odbory k tomu se vyjádřili, no, aspoň jedinkrát. Právě, oni jsou mrtvé nějaké. Jsou mrtvé, přesně tak, ano. No, nebo jako, jak to vidíme, tak oni se jako mezi sebou nedokážou zhodnout a já nevím, nějakému tomu společnému jednacímu stolu, jestli je dostat, ale jako, já nevím, nemáme moc času. Prostě měli bychom skutečně se dostat na všechny na ty náměstí. Měla by být nějaká generální stávka, ale kdo ji zorganizuje? O to tady vlastně jde. Protože ta situace je skutečně už vážná. A já vám řeknu, paní Marie... Ale jak už nebudou, tak bude ještě větší strach, tak, samozřejmě. A přesně, já teďka řeknu jednu ošklivou věc. Já už jsem o tom mluvil s panu Kuricovi, jsem to říkal, v 89. roce, dokud nebyla zpráva rozšířená, že umřel člověk, tak ty lidi seděli na zadku. A já se obávám, že my se budeme muset dočkat podobného teroristického útoku a jeden ten expert, dneska jsem to četl, že se toho obává, že to přijde i k nám. A pak teprve ty lidi by se zvedli, pokud by nebylo pozdě. Ale já se snažím už tady rok, přes rok to dát dohromady. Jo, já jsem jednal s těma různýma skupinama a s těma uskupeníma, jenomže oni jsou jak berani. Oni si jedou po svým linii, vidějí jenom svoje úspěchy a svoje místa eventuálně v parlamentu. Je to špatný. Prachy. Cože? Prachy, pane Kapale. A prachy, ano, prachy. Prachy, samozřejmě prachy. Co si budeme povídat? Já vím, ale strašně málo lidí pořád o vás strašně málo lidí ví. Ale to je, paní Marie, to je i na těch všech posluchačích, aby nás šířili sami mezi svými známými a dál a dál. Ale já vám řeknu ještě jednu. Já jsem třeba se bavil s jedním člověkem a říkám, poslouchej Svobodný rádio, tam slyšíš věci, které se nikdy nedovíš. A on mi na to řekl, já to poslouchat nebudu, já se nechci rozčilovat. Co má přijít, tak přijde, ať poslouchá nebo neposlouchám. To je většina lidí, bohužel. No, paní Marie, nám volá další, tak já bych prostě... Ano, já řeknu jenom tady toto. Prosím vás pěkně, já jsem když jsi se zmiňovala o tom, že teda je pro každého možné, to, aby vytiskl prostě několikrát za sebou tu adresu vašeho rádia. A že prostě nasílat si papírky a zkrátka dobře, ono se to zdá být primitivní forma, ale skutečně člověk nemůže každého přesvědčovat a někdo prostě najde to někde v nějaké čekárně, bude ho to zajímat, se na to podívat. Ano, to je dobrý, to je dobrý. A prosím vás pěkně, já už jsem to jako jednou říkala, to zapadlo a budete se divit, ale já jsem si, protože něco bylo, co já už jsem slyšela, zkusila jsem Svobodný vysílač a tam asi to někdo taky poslouchal, to doporučoval z Berouna, ten pan. Jo? Tak tady toto. No a tím právě spíše škodí bohužel z vysílače. Jo, se projevuje jako Fiat Alternativa. Jo, takže prosím vás pěkně, tohleto je možné pro každého, i kdo třeba nemá momentálně, já nevím, třeba nějaké finanční možnosti nebo tak, může to aspoň tímto způsobem, čím víc nás bude, tím paní Marie, ale tady už někdo strašně moc se chce dovolat. Takže já budu poslouchat. Naschledanou. Tak, teď. Tak, dovolal se. Tak, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Petrův tu telefonu.
Je to v pořádku, nevazvíme, ne. Prosím? Slyšíme se dobře? Jo, slyšíme se dobře, povídejte. Tak, já bych chtěl na to navázat vaše pohledy. Je to skutečně už velký problém, je to, já už jsem to říkal před několika měsíci, že je to blesková válka a ta teďko začíná gradovat. Ty frekvence těch útoků teroristických housnou, jejich rozsah a drsnost je čím dál tím větší a jak jste vyřekli, účelem toho je tady udělat rozvrat, aby jsme se začali mydlit. Ale pořád lidi ještě neudělají ten první krok, aby masově 100 tisíce, dejme tomu milion lidí ve větších státech, třeba Německo, šli do těch ulic. Ukázali tu jasný odpor valní většiny lidí proti tomu. To nedělají ty lidi. A na co čekají? Já vám řeknu příklad, což mi navozuje hrozný myšlenky. Teďko tady jsem projížděl Plzní před hokejem. Ty lidi jsou bezstarostní, mají na sobě drezy a jdou, letí na nějakou Viktorku. Teda Viktorku tady na Škodovku, na hokej, jo? Mm-hmm. Ale až se stane ten buser a on se stane, jestli lidi nebudou reagovat a neukážou tu sílu svoji a ten odpor, tak jednoho krásného dne vybouchne bomba na stadionu, tady u nás v Čechách. Ano, toho se bojí ten expert pak, taky. Ale pak možná to něco nastartuje. Já si to nepřeju a bylo by to hrozné, ale i jak situace se vyvíjí, klidně se tohle to může stát, protože oni, když uvidí, že ta jejich blesková válka se dost rychle nerozvíjí a oni potřebují rychle to udělat, tak no, takovýhle meč i v té České republice klidně se to může stát. No, já se ještě domnívám, že pan Goric má velkou pravdu, protože oni toho chtějí využít, nebo budou toho chtít možná využít, protože Evropskou komisi a Evropskou unii strašně štve Vyšehradská čtyřka, protože to má z celé Evropské unie nejméně těchto šmejdů. A oni na základě tohohle útoku, a já jsem přesvědčený, že nebude dlouho trvat a bude další někde jinde, takže já se obávám, že do neděle se možná ještě nebudem stačit divit. Já se toho obávám, pane Gurico, taky. A právě proto vám dávám za pravdu, že my bychom teďka měli se opravdu pochlapit, protože jinak nám je sem nacpou a teďka víte sami dobře, jak to dopadlo s tím Tureckem, oni je zlegalizujou a pak pan premiér Sobotka, řekne, no oni jsou tady legálně a na tohle to my nemůžeme nic dělat. Jo? No, to je to nebezpečí. Ten na to čeká totiž, ano, aby se mohl takhle alibisticky vymluvit. A místo toho, abychom myšli a bylo nás milion na Letný, jo, a byla tam jedna demonstrace, tak já jsem tady čet odpoledne nebo v začátku toho pořadu, kolik se těch demonstrací různých chová. Doprčit, pánové, teď nám jde opravdu o Evropu, o Česko, o lidi. Tak no, se sjednoťte. V podstatě o životy. Ano. Co máme, ale teď mi, pane doktore, řeknete, co máme dělat víc. Já se snažím, jak můžu, ale mluvím s těmi lidmi soukromně. A pane oni jsou Kapale, jak berani. Pane Kapale, to i když bychom se roztrhali, vydělat hlavně pro to všechno, tak vidíte, že ty lidi, dokud nedostanou pořádnej šok, ale pořádnej, jo, že v jejich okolí se něco takového hrozně stane, tak furt budou laxní a furt budou jenom si myslet, že on to někdo za nás, ono to nějak dopadne. Já když kolikrát budem teďko s lidma a oni nakonec řeknou, vyslouchnou a řeknou, ale on to nebude tak hrozný, ono to nějak dopadne. Ono. Nedopadne, dopadne to pytel, když se lidi nezmůžou, to už je jednoznačný. Dopadne to, ano. Pane Gurico, jak to vidíte vy s tím, že jsem, já se obávám právě, že nám sem budou cpát přes to Turecko teďka ty imigranty daleko víc, protože ona, ta Merklová to v podstatě řekla, že bychom si jich sem měli vzít 300 tisíc. Prostě oni, uvědomte si jednu věc, oni potřebují zlomit celou Evropu. Jediný poslední, kdo je v odboji, je Vyšegrádská čtverka. Jo, prostě teď, dneska jsem slyšel ty zoufalé výkřiky těch našich slavných přizdisráčů v tom parlamentu, jak vyřvávali, že díky tomu, co se dneska stalo, tak jsou mrtvé kvóty. Co to znamená? Pánové, uvědomte si jednu věc. Jestli opět budou vyzvávat, že jsou kvóty mrtvé, tak co udělají? No narvou je přes Ukrajinu. No jistě. A takové množství, že se posedem. Samozřejmě, no tak to jinak nic nejde. Je to, oni dokonce už teďka mají vymyšlenou trasu přes Černý moře na Ukrajinu.
a začnou tam to sem lifrovat. No, a ještě jsem chtěl něco říct. Já teďko už budu hodně zprostej, teda jako. Tak tam hrdina při zvysrách Budka prohlásí, že se nebude, že se jich nemůžeme zaleknout a že s nimi nebudeme vyjednávat s teroristama. To řekne Sobotka při zdi sráč. Kdyby to řekl nějaký frajer, třeba tále, já nevím, Orbán nebo někdo, tak řekl, dobrý, ale tu to řekne on ubožák, který jim dopodepíše všechno, tak takhle ještě bude dělat ze sebe nějakou hrdinu. Ať jdeme si příbuzné a pošli řešit do Sýrie konflikt. Tam, kde oni, to vzniklo. Oni neumějí nic jiného, než říkat si lácká slova a gesta. A nakonec, když jste to vidíte, my nebudeme přiznávat ty kvóty a pak dobrovolně přiznají daleko vyšší počet. No. To je přeci teď normální. Ale to je zbytečný teďko to. Teď je třeba holt nějak, opravdu se lidi musí semknout, jinak jsme vyřízeni. Nikdo to za nás neudělá. Já to říkám oni totiž v každým ještě pořadu. Ono to má bohužel víc funkcí, tuhle ten průser a ty další, kde jí následovat. V tom obrovském zmatku odvedl pozornost o to, že nám se čím dál tím víc ještě budou tlačit ty imigranty ještě víc. Protože se využije to zmatku. Lidi nebudou vědět, na co se mají, z čeho se mají děsit dřív. A nebo dojde problém. Přesně k tomu, co říkám, že využijí toho zmatku k tomu, že si ani nestihneme všimnout, že budou jedenkrát na slovensko-ukrajinský hranici. Tak, pane Lufte, já bych prosil, abyste to vy, to dobrý, už tady máme dobrý, dalšího. Končím, budu poslouchat. Jo. Díky za vstup, naschranou. Tak, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Tak, to jsme se zase neslyšeli, pán to nevydržel. Takže prosím pána, aby zavolal teďka, máme možnost. No tak, pane Kapale, můžu tady jenom zacitovat z umění války mistra Suna něco? Velice krátké. Zacitujte. Je to na zadním obalu knihy přebalu a je to takové gro celé umění války, jinak vlastně umění války je umění klamu a to přesně předvádí NVOčko. Ano. Takže momentiček, povídejte, já jenom vemu do skupinového pana Krchnavého, jo? Mm-hmm. Takže pane Krchnavý, vydržte, pan Gurice jenom něco bude citovat a pak budete moc mluvit, ano? Takže mistr Sun řekl, znáš-li nepřítele i sám sebe, můžeš bez obav svést 100 bitev. Pokud znáš sebe, ale nikoliv nepřítele, jednou vyhraješ a po druhé prohraješ. Jestliže neznáš ani sebe, ani nepřítele, prohraješ každé bitvě. Ano. Otázka je, jestli známe sebe a jestli známe nepřítele. Já bych vám, pane Gurico, řekl jenom jednu věc. My sebe sami známe. A já jsem byl osočen některým z posluchačů, když jsem o Češích řekl, že jsou knedlíkový národ a že sedí a že mají v klídku, pokud mají knedlo, vepřo, zelo a pivo v neděli. Ale ono to tak opravdu je. Protože dokud jim neteče do vod, ale vyloženě hodně, tak se nezvednou. A jenomže v tomto případě to je takové nebezpečí, že potom by už mohlo být pozdě. Takže máte pravdu, je to tak, že oni, ty lidi, neznají ani sami sebe a neznají ani nepřítele, protože se o to nezajímají. Víte, já jsem slyšel jeden názor. Já stejně nic nezmůžu a nebudu se tu chvíli ještě kazit, než to přijde. Takže, pane Krchnavý, vydržte ještě chvilku, já tady mám ještě toho telefon. Jasné, ahoj Josef. Nazdar. Tak slyšíme se po telefonu? Ano, slyším. Tak jste ve vysílání, povídejte. Haló, povídejte. Jste ve vysílání? No, dobrý večer, já vás poslouchám. Dobrý večer. Kdyby měl jeden ten nějaké poznatky k té účasti na těch demonstracích, protože jsem byl přímým účastníkem 6. února na Hradčanském náměstí. A to už se mi jevilo, jako, že už je to takový určitý zlom, protože už tam přišlo
odhadem na nějakých 15 000 lidí, jo? Ano, já vím. A mohlo by se to už pouze jakoby stupňovat, ale všechno záleží na tom, co vy jste říkal, s tím plně souhlasím, na tom složení těch podavatelů, jo? Aby to bylo důvěryhodné pro ty lidi, jo? Aby tam bylo více skupin, aby tam bylo třeba nějaké známé osobnosti, já nevím například, jak byl na Václavském náměstí herec Vyskočil, aby tam byl třeba, nevím, aby se tam podařilo dostat Františka Ringočecha, nebo nějaké známé osobnosti, historik Vondruška a tak dále. A teď ještě teď další věci. Já jsem třeba na tu demonstraci z Ostravy, jo? Ano. Čímž jsem... Máte můj úctu. Čímž jsem, jako, nebylo mi to za těžko, ale strávil jsem nad tím celý den, zaplatil jsem si to tam. Nebylo to jako když odboráři demonstrovali, když, já nevím, před 15 lety a odpor jim platili vlaky, autobusy, ještě dostali svačinu, jo, ale o to nejde. Ale bylo nás tam více, vedle mě stal pán z Moravskou Orlice z Jižní Moravy, z druhé strany z Českého Krumlova, viděl jsem, že na sociálních sítích se organizuje Česká Lípa Liberec, jo, takže v podstatě mám takový pocit, že tam byl český venkov v plné síle. Ano. A teď se ptám, a kde byli vlastně ti Pražáci, jo? Doma, to mají, ještě by si tam mohli dojít, ztratili by na tím maximálně 2 hodiny. Víte, Praha je specifický region, Praha je stát ve státě. Pražáci ti nepůjdou demonstrovat za něco, co není loajální k této vládě anebo k tomu establishmentu. Pražáci jsou takový vždycky. Celý venkov už nevolil ODSku, protože věděl, co je to zač. Pražáci volili. No a já vám potom řeknu, kde byli ti Pražáci. Potom jsem šel zpátky s směrem na Karlov most, na vlak, směrem do Ostravy. No a kde oni byli? Pod Karlovým mostem na Kampě probíhala veselá toškařice, v té době masopustní nějaké hrátky, jo? Hrálo, tančilo, no a já jsem si připadal tak trochu dost blbě, teď mě nenapadá nějaké slušné slovo, že já se tam plahočím z Ostravy, oni si tam veselé, veselé slaví. Ano, no, přesně, takže, ano, to jsou Pražáci, ano. Takže taky třeba připomenout, že to by mohla být jejich poslední masopustní taškařice v maskách a při hudbě a tanci, protože ono už za rok už se žádný masopustní rej nemusí konat, protože když to tady bude bouchat v Evropě, nedej bože u nás, tak už to už ani radnice nepovolí žádnou větší akci a lidé už budou mít strach na nějakou větší demonstraci přijít, protože ať je tam někdo nesejme. Přesně. Takže tak. Asi tak všechno. Položím telefon a budu vás stále poslouchat. Jo, děkujeme, jo? Nashledanou. Tak a pane Krchnavý, povídejte. Zdravím vás, pane Kapa, zdravím Josef. Dobrý večer. Josef. Takže pane Kapa, já nevím, mě to smrdí, ten Brusel. Smrdí to jak hnůj. Já si myslím, zastavuje falešná vlajka. No dobře, ale tak já... Falešná vlajka tam je vždycky. Ale... Josef, veď už vyhlásili, že jsou to běloruské pasy. Nechystají se náhodou dostat čo najbližšie k ruským hraniciám, aby se tam urobila válečná zóna? Nevím, mně to tak připadá. Tak tohle... To toho nutu, to, táto smrdí, no, ale budou se... To byli zase nějací tyto, Čečenci nebo... Za dva dní se zázračně najdu pasně poškozené, Američania už vedia, už vyhlásili, že vedia, kdo to byl, jak jsou propojení, všecko vedia. Jistě, jako... Služba řekla, že oni o nich věděli, že tam bude nějaký útok, ale nevěděli, kde. Jo. To je všecko, kluci, nevím. Já vám řeknu jednu věc, oni vědí prd. A zase jenom kalí vodu a je to informační vojna, informační válka. Já jsem četl ty originální, ty belgické servery, on tam na tom letišti křičel arabsky. Myslíte si, že nějaký Bělorus by uměl arabsky? Právě, o tom jde.
Pane Kapal, ale celý tento, celé toto, já si myslím, tak jako to říkáváte, že je to naplánované v podstatě naraziť nové zákony, nové omezení, co se bude dať zabaviť, ľudí utlúsť, v podstate zavřít do klece a jednoducho ľudí držať pod poklicou, aby nemohli nic bez akýchkoľvek osobných slobod. Podívajte sa, včera tu bol nejaký monarcha zase ze Severnej Afriky, má sa dojít čínsky prezident. Ja si myslím, že by sme sa mali teraz pronali zamieriť na Českú republiku a tady má opravdu vyběhnout do tých ulic. To, co jsme tam byli, těch 15-20 tisíc lidí, čo tam bylo maximum toho 17. listopadu, to je nic. To je nic, pokud... přesně tak. Já jsem volal o tom, aby byla plná Letná. Já jsem byl v 89. Ale Josef, jak chceš ty lidi vyprovokovat? Joško, jak to povedal ten policaj, keď jsem tam chodil s tím kameramanem, jak to povedal ten policaj? Kým vás 10-20 tisíc v Praze, tak nemáte šancu. Ale ako vás bude milión na tým, tak je to už politická akcia, od nás musia chrániť. Do tej doby sme pre nich povol, svoloč. A jak dostaneš ten milión lidí do ulic? No, ja sa obávam, pánové, že ten milión do tých ulic vyjde, až to tady niekde bouchne na hlavním nádraží. Tak. Ja sa toho obávam, že dřív se to nestane a jako nepřeju si to, Ale my si to vyžadujeme, lebo my nic neděláme pro obranu vlasti, my nevieme podporiť vlastního prezidenta, jediného ústavního činiteľa, ktorý bol zvolený v přímej voľbě. A ktorý bojuje za nás, za Čechy. Áno, ale dneska som četl skvělý článek. Jak to, že premiér, ministri a jednoducho schvalujú veci, na ktoré nedostali mandát ani pri voľbách, lebo volebný program znel úplne inak a teraz príjmajú takové veci ako uprchlíky a tyto veci, bez toho, aby na to měli mandát. Ano, to máte pravdu, oni vám to vysvětlí jednoduše, protože když byly volby, tak se o tomto problému nevědělo, tudíž nemohli mít mandát a nemohli to dát do programu, že budou uprchlíci. Takže přijat zákony můžu akékoľvek, které vás omezují na osobné svobodě a vznikla nová situace, takže automaticky můžu dělat, co chcou, na to mandát nepotřebuju, přijímat uprchlíky nepotřebuju, ale tím pádem vlastně myslím, že jste to říkal vy, veď oni jsou naši zaměstnanci, jak to vraví Pavel, náš Matějka, že jim dal tu výpověď. Oni jsou placení z daní tohto státu, takže oni prvé, co měli udělat, oni mali vypsat referendum lidí, co si o tomto myslíte, a pak bychom se mohli debatovat o tom. Joško, ale to byste chtěl do té doby, dokud nebude ten milion lidí v ulici. Tak, ale to... však to, ten plešatý on je povedal, že on nedopustí tady má v tomto státě referendum. No. Právě proto tam musí být ten milion lidí a nejenom jednou. A proto musí jít do hajzlu. Vy jste říkal, že se čeká na to, až to bouchne, ale víte, v čem bude průšvih? Že ono to bouchne až v době, když tady budou už tisíce nasranej. A toho já se bojím, a toho se, jestli jste poslouchal, co jsem říkal, tak jsem říkal, aby nebylo, jsme se nezačali bouřit, až už bude pozdě. Já jsem říkal, že je za vteřinu 12, protože čekám, že během měsíce jsem začnou z té Ukrajiny lifrovat. Já právě toto mám silný pocit, že toto prostě má odvést pozornost, že tady ti naši slavní přizraci v parlamentu, teď budou všichni vyřvávat, stejně tak na Slovensku a v Polsku, když v Polsku už jsou zprávy všude, že v Polsku už je pomalu nachystaný Majdan, tam chtějí prostě tu vládu totálně svrhnout, protože ty měli aspoň trošku koule se postavit tady tým bastardům v tom Bruselu. Takže Polsko vypadá, že to je otázka, jestli je to pravda nebo ne, ale v Polsku tam chtějí vyvolat nový převrat a oni teďka prostě záměrně odvedou pozornost, aby je natlačili na tu Ukrajinu, aby jsme si toho ani nevšimli. Jich budou tisíce na Ukrajině, tak už to bude takové stádo, takový proud, který bude nezastavitelný a už bude pozdě, už nebudeme mít šanci se zmobilizovat. Josef, ještě jedna věc ma zaráží. Proč prestali tak prúdiť přes tí Bulhary? Lebo Bulhary ich okrádajú, rozumíš, natvrdo, lebo to je divočina, to bolo vždycky takový národ, ktorý bral, co vidievať po nebohom. A myslím si, že na Ukrajine teraz, keď si vezneš a podívaj sa na mapu Ukrajiny, Donetská oblasť, Luhanská oblasť, keď sa podívaš, Krym je ruský, takže jedni tam... Budou převážet, Josefe, oni jim zaplatí prostě a oni jich budou hromadně vozit. Ukrajinci na tom budou vydělávat. To souhlasím s tím, co říkal nedávno VK,
že prostě Ukrajinci to jsou skorumpovaní lidi a ty je s radostí budou vozit na hranice. Už Porošenko, pánové, dostal od Erdogana peníze. Takže oni se dohodli, Porošenko s Erdoganem se dohodl a na základě té dohody teprve oni udělali tu strašlivou dohodu, o té dohodě budeme mít taky pořad mezi Evropskou unií a Tureckem. To je něco strašného, protože v podstatě oni díky této podepsané dohodě námi se můžou cpát horem dolem a my nemůžeme říct ani slovo, protože to podepsali i ty naši. Já vás poslouchám, víte, že delší dobu. Teda vás, keď vezmeme teraz, co jste četl aj o těch zázračných svatých lidech, jezuitech a o tejto svoločí zase, co na nás chystá ten tu boudu. A když si to dáte spektrálně celé dohromady, tak vlastně, po čem túžil? Zatlačiť veškeré obyvateľstvo pod jednotnú církev. Ano. Jestli to bude Mohamed katolíci, nebo jaký tomu dají názor, jestli to bude vesmírná ríše, nebo já nevím co, je nepodstatné. Jednoducho potřebuje to natlačit pod jednu víru. Pane Krchnej, vemu telefon, jo? Tak, slyšíme se? Ano, nebudete platit jenom daně, ale ještě budete farárům platit. Ano. Bude se okradný náš stát, my jsme cizej mocnosti vydali náš státní majetek. Tento Kalousek si za 5 miliard z Vatikánu postavil novou politickou stranu. Kníže pán spící, ten pane Krchnavi, já bych jenom rád dal přednost teďka tomu telefonu, protože vy jste na Skypeu, tam můžete počkat. Tak, pane, slyšíme se z telefonu? No, dobrý večer, tady Lenka. Jo, pane, dobrý večer. Takže paní. Paní, no, to je jedno. Víte co, dneska je to jedno. Dneska je to to. Dneska je to to, ano. Takže já bych vám něco řekla. Ono se vám to asi nebude líbit, pane Kapole, ale nechte mě chvilku. Já takhle slyším, jak se tam lidi ptají, pořád jako nechápou, co se to děje. Mají strach z toho, co bude, jak z toho ven, ale prosím vás, tohle to už všechno bylo před více jak 2000 lety popsaných v Bibli, jak to bude vypadat, co se bude dít. A chtěla jsem se vás zeptat, jestli vás třeba zaráží, že třeba Bible, nebo že Bible popsala nebo píše, že poslední události před Armagedonem, před tím vlastně svržením, zničením zla, má být vytvoření celosvětový, no, že vlády státu předají pravděpodobně OSN do rukou moc, to znamená, že moc bude převedena do jedné vlády a má být zrušený náboženství. Jestli vás to nějak jako nezaráží vůbec, abyste se nad tím aspoň lidi zamysleli, jestli ta Bible skutečně nemá pravdu, já vím, že má. Takže paní Lenko, nebudeme dělat nic a bude jenom trpně čekat na vyplnění zjevení Jana. Zda se vám to trošku ujete. Ten Bůh by z nás, na co by nás Bůh stvořil, na co by nám dal svobodnou vůli, to jsme banda lacinejch dementů, která tady bude čekat na svého kata. Já si špatně rozumím, ale asi vím, co chcete říct. My nemůžeme čekat, já jsem to psala do diskuze na Svobodný vysílač, tady samozřejmě nebudeme čekat, jako třeba jsem psala, dávala příklad, ono to i Bible píše, že to bude dneska jako za dnu Noé. Noé taky neodvrátil potopu, kterou Bůh seslal na zemi, stejně tak jako Bůh tady udělá ten Armagedon, nebo bude stát za Armagedonem. Ale Bůh taky neodvrátil potopu, ale to neznamená, že Noé seděl se založenými rukama. Bůh mu řekl jasně, co má dělat pro svoji záchranu, že má postavit archu, přesně udělat rozměry, postupy, jak jí má udělat. Paní Lenko, to se vracíme do historie, to teraz jakože mícháme hrušky s baňama, teraz zaprvé žijeme v úplně jiných podmínkách, zaprvé dneska sociální sítě, kde se tyto informace od rána, nevím, to už bylo od 8:30 venku. Já vám nerozumím ani slovo, ono to tam děsně hučí, ale já bych to dopověděla, až budu končit, abych tam neodtravovala dlouho. Takhle Noé postavil, že tu archu podle popisu, podle příkazu Boha, taky vykopávky vlastně už ta archa se skutečně našla a ty rozměry podpovídají všechno podle toho, co je v Bibli. Jo? Tak stejně tak dneska je to jako za dnu Noé. My máme taky od Boha přesný pokyny, co dělat, pokud chceme tím zlem trojit, nebo bych zachránit. Tak nám, paní Lenko, řekněte, co máme dělat teda podle
Pane Kapale, já pane Kapale, nic nezlím, ale já kdybych to začala povědat, tak mě po minutě utípnete, protože už to nebudete moc poslouchat. Já bych o tom mohla říkat, mluvit hodinou. Paní Lenko, prosím vás, já vás teďka zadržím, zadržte. Ale počkejte, ale já vám to řeknu třemi slovy vám to řeknu. Tak mi to řekněte třemi slovy. Poznání Božího slova. Vytvořit si víru v Boha a proměnit víru ve skutky. A skutečně, no jistě, to nebude... Helejte, pane Kapale, vy jste... Paní Lenko, teď jste mluvila hodně dlouho. Já vám to řeknu svými slovy. Víš víc než poznání, věřím Kalašníkovu. Je lepší vzít do ruky Kalašníkov, než mít 1000 poznání, protože to poznání žádného imigranta neodělá. Víte, co vám řeknu? Třeba David šel taky proti Goliášovi a byl to prdělá proti Goliášovi a měl v ruce obyčejný prak. Jo? A přesto, protože byl za ním Bůh, tak přesto toho obra porazil. Jo? Jo. Paní Lenko, prosím vás, už jste mluvila hodně dlouho, já vás musím zastat. Nenechám ani větu, paní Lenko. Já vás vypínám, protože tady nejsme na školení politickým, teda náboženským. Nezlobte se, politické školení mužstva. Paní Lenka, když se dá do řeči, tak mluví o náboženství a my jsme tady nenáboženský rádio. Rádio a televize náboženský je Noé. My dáváme prostor a máme přátelé, byzantské biskupy, velmi statečné lidi, já si jich velmi vážím. Ale nechci poslouchat tady půlhodinovou přednášku od času Noé. Tak se na mě nezlobte. Tak. Tu sa jedná o jednoduchú vec, ako my prvorade máme, tady má nášho prezidenta, ktorý niečo dělá pro tento stát, to je prvoradé. Druhoradé, je tu nejaká domobrana, do ktorej by sa každý zdravý chlap, ktorý má ruky, nohy a je schopný, tak sa vraví, uzvednúť vidle, tak by sa mal prihlásiť do domobrany. Souhlasím. A v podstate začať to řešiť od spoda, lebo vrch nás klamal, pokaždé vždycky nám hodili kulácek pod nohy, teraz sa snaží udělat všetko pro to, aby ľudí umlčali, teraz vzniká zbytočné, když to poviem, akože napätie a vyvolávajú ľudí strach. My sa tu musíme postaviť za našu zem. Pokiaľ Slováci zatáhnú východnú hranicu, Maďari to už zavírajú, takže Maďari, Slováci, když to zavržou, otázka je, co udělají Poláci. A pak to už bude jednoduché. Slováci to má najjednoduchšie, majú tú hranicu nejmenší. Tak, pánové, já si myslím, máme 9:30, už půl hodiny přetahujeme. Já vám děkuji za... Joško, budu na našem kanálu. Zavolání, já si myslím, že to bylo pro docela zajímavé, až na to školení náboženské, protože já si nemůžu pomoct. Ale tak ona je taková, ona i keď dává ty svoje videa, ona Lenka, ona to ráda vysvětluje. Já vím, ale uvědomte si, že... To je strašně, strašně obsáhlý a no nic. Pánové. Nechme to tak, přesně tak. Dobře, moc krát. Takže mějte se. Já to zakončím slovy, jak říkají na Slovensku, iba treba vydržet, pane Kapale. Tak, jen vydržet. Pane Krchlavý, mějte se hezky, pane Guricovi taky. A vážení posluchači, já se s váma loučím a budu to předávat na noční vysílání. Dobrou noc. A teď si pustíme nakonec nějakou písničku.